hodnotil dosavadní průběh 5. mimořádné schůze poslanecké sněmovny? Mě velmi zklamal postoj strany Věci veřejné, která před volbami deklarovala, že bude podporovat inventuru nemravných prodejů. Oni tomu říkali inventura nemravných prodejů a myslím si, že se to velmi dobře dá vztáhnout i na to, co se dělo v minulých letech na ministerstvu obrany. My jsme navrhovali jako sociální demokraté, aby se zřídila vyšetřovací komise, která by prověřila všechny nestandardní zakázky, a to od vzniku České republiky, od roku 1993, padni komu padni, bez ohledu na to, kdo byl ve vládě, kdo byl v jaké koalici, a ani na tento návrh vládní strany nepřistoupily. Já se můžu jenom ptát, kdo má takový strach ze vzniku vyšetřovací komise, kdo se tolik bojí, že bychom si posvítili na to v poslanecké sněmovně, jak se hospodařilo v minulých letech na ministerstvu obrany. Já jsem rád, že poslanci sociální demokracie všichni tento návrh podpořili. Mrzí mě, že strana, která deklarovala, že chce prověřit nemravné prodeje, tak nakonec hlasovala spolu s ODS a s TOP 09 proti zřízení vyšetřovací komise.